TE RH38E je velice silné vrtací kladivo, které hravě zvládne všechna vrtání a sekání, dokonce i do tvrdého betonu. Motorový výkon nářadí je 1050 W a kladivo má 4100 příklepů za minutu o síle 9 joulů. V režimu vrtání má přístroj 500 otáček za minutu. Rukojeť má kontrolu přítlaku a absorbuje vibrace, díky čemuž je práce pohodlná a téměř bez námahy. Vypínač má plynulou regulaci výkonu. Na rukojeti se nachází indikace zapojení do sítě a chybového stavu. Lze přepínat mezi sekáním s aretací nástroje a vrtáním s příklepem. Přídavnou rukojeť s hloubkovým dorazem lze nastavit v úhlu 360 stupňů. Uchycení vrtáků a sekáčů je řešeno systémem SDS Max. Součástí balení je kufřík, hloubkový doraz a prachovka.